Takže čau tady lidi, vítám vás u tohohle toho živýho let's playe nahoru Free Fire. Uvidíme, snad se mi to povede. No, uvidíme. Opět živě zase natáčení. Nikdo nepsal. No. Uvidíme. No. Snad se budí váš. Preferuje máslo, máslo. No. A fake. Nope. Yes. Stop coding. Ježiš, seká. No, tak si zalusujem. Jo, můj backflip. Podíváme se, kdo hraje. Aha, Dobré, jak jsem hrát. Start. Uvidíme. No. Uvidíme. No. Na první lidi. Mám 93. Mám Dance Druna. Ten, co byl, toho jsme sbírali ty lepky. No, uvidíme lidi, co na tenhle aspoň líbí mě, jo. Což to je, jo. Snad se to načte, ale jo. Chvilek 5-1, 5-1. Uvidíme. Bude to jenom 10-minutový videjko. Počkej to lidi. Dobré. Free Fire kojede. Dobré, jsem se... Taková grafika. Oseká se tu do lidi. Protože vím, že ani nedám kill, protože se mi to úplně je.
dejte odběr pro tohle to video. Kill. Kill jak nic, lidi. Poseká se to. Sekačka. Znáte, ne, lidi? Sekačka. Seká. Se mi to... Ne, mně se to neseká, ale vám se to bude sekat. To rektorky se natrefí. Ježiš, kdyby se to tak nesekalo.